Zdar z Bombeři, já vás vítám u dalšího videjka dneska. Dneska budeme zase skládat Army Botu, už mám tamhle připravenou. Jako první věc koupil jsem tady spray na výfuky, matnej, černej, takže první věc půjdu vyčistit výfuk, půjdu ho nasprayovat, ať je černej, ať to schne, než budeme dělat ostatní věci, jako je elektrika a takový ty kravinky. Takže se do toho rovnou dáme, jdeme na to. Tak, protože jsme vypalovali výfuk minule, tak ho musíme teďka umejt. Takže normálně vezmeme benzín a umijeme ho, odmastíme ho, vyčistíme, vydrbeme, připravíme a potom sprejem nabarvíme. Zase podle mě už by tam bylo moc toho chromu na té babetě, když bychom to zachránili. Protože přece jenom mám tam chromovaný řídítka a ty nosiče a takový ty blbosti. Když bych k tomu dal ještě chromovaný výfuk a tak, tak už by to asi bylo docela hodně. Dobrý, tak jsem nastříkal ten výfuk, je to černá barva na kamna, máme tlumič a tady máme svod, neboli jakože koleno. Tak, nechám to zaschnout, mělo by to zmatnět a vrhneme se na další věci. A já jsem si zapomněl dovíst malou golu, takže to bude takový, snad mě to někde hejtrestá, no. Tak, vyměníme šoupátko, tady je starý šoupátko, tady je nový, tak jsem koupil nový šouple, tak snad bude dobrý, to starý šoupátko už je takový vyšoupaný. Vsuneme lanko, dáme pružinku, prostrčíme jehličku, tak vlastně poznáte, jestli to máte dobře složený, jo? Že vlastně zamáčknete sítič na obě polohy a když budete přidávat plyn, tak musíte vyskočit tím sítičem. Si vezmeme těsnění normálně, vyloupeme z něho ty kuličky, co jsou tam navíc. Potřu olejem, ať se zalepí a dám ho tam. Tak, samý na druhé straně. Tak, vezmeme si chytrý papírek, máme napsaný, jak přesně to má být, protože abych na něco nezapomněl. Tak, začneme tím velkým bubnem. Vyloupneme gufero 28387. Tak, vyloupnu. Techničák a tak. Tak to umíme. S drsným jemným šmirglem, aby ty spojky měly lepší záběr. Tak. To je první věc. Dáme ho tam. Teď si umyjeme čelisti spojkové a obrousíme si obložení. Zabrousíme si jemně obložení. Takže teďka jsem složil ten zadní buben, takhle jde na volno a takhle zabírá, když jdu dopředu, jo. Teďka budeme skládat tenhle ten bubejnek a dáme tam řemen a složíme to kompletně. Tak, asi po půlhodinovém boji jsem nasadil tady tyto pružinky na startovací čelisti plus sestavil tady tohleto, to je vždycky nejhorší. Ta soustava je jednoduchá, je to vlastně jen tahle pakna, tato pružinka a pod ní je listová pružinka, takový kousek ohnutého plechu. Z druhé strany se potom dává taková mosazná, nebo normální podložka a taková ta zajišťovací. Ale nejhorší je,
vlastně to nasadit tak, to se musí nasazovat všechny tři zároveň, aby to tam sedlo, jo, takže jsem se tady s tím porval, jak to mám, v pohodě. Takže vyšmirglu zase plochy, odmastím a jdeme skládat. Je to teda druhovýroba, ale říkám, taková připadá mi povedenější než to, co jsem viděl předtím. Trošku víc na fest a počas se stejně vyběhá a vytahá, takže si myslím, že bude akorát, ale teda tomuto se tam vůbec nechce, tomu řemenu. Tak pomalým způsobem nějakým se tam snažím ten řemen jako dostat. Tak, skládáme světlo přední. Natáhli jsme tam ty dráty elektrický. Teď tam dávám tu gumovou průchodku. Bílej jako kostra, oranžovej jako kdyby pol, jdou na žárovku a potom zelený jde sem do přepínače a žlutý jde k tomu žlutýmu do přepínače. To ještě musím zapojit. Sehnal jsem ještě originál Tesla žárovky. A nejsou to jenom jako krabičky Tesla, jsou to fakt žárovky Tesla. A prostě ta žárovka má v sobě poměrně hodně cínu oproti těm, co se dneska prodávají. Ta žárovka má úplně hodně cínu v sobě, což je dobře, protože tak brzo nepraskne, ale když ho tam dáváte, tu žárovku novou, jakoukoliv, tak ho nejdřív osušte do trika nebo do něčeho, protože jinak ta žárovka může být mastná a potom to praskne. Ono to platí hlavně u těch větších vatáží, ale ničemu to vadit nebude. Takže, já budu muset vzít cín a na plochou koncovku očka napájet elektriku. Takže, dneska jsem dodělal teda elektriku, mám tam nějaký timelapse nebo něco, takže jenom tak na rychlovku. Je tady pospojovaná elektrika v uzliku, je tam dávaný GITčko, u toho GITčka je v podstatě jenom pol G, což je červený drát, pol I, což je žlutý drát a pol 1, což je kostra. Bílý drát, čili kostru, na jedničku vezmete odsáď, žlutý drát, ten je taky z toho statoru, tady odsáď. Červený drát je z této cívky a zelený drát už potom je na světla a to už je stejné jak v návodu na elektriku. Jinak, dali jsme tam ještě světlo, to je trochu zekřivá, to se ještě bude muset pořešit a porovnat příště. Tady mám nějaký držák, jsem zkoušel na GoPročko, nebo jakože na tu kameru. Vzadu je to taky zapojený, normálně žárovka, akorát asi to zapojím nakonec na tu spodní a to je jedno, to se potom ještě podělá. V podstatě tady se složila celá spojka, jo. Video na spojku bude samostatně, takže teď tam jsou jenom nějaký záběr, jak to skládám, není na to čas, takže video na spojku bude potom, až se bude něco dělat, bude samostatně. Dráty se ještě musí doizolovat, třeba tady jsou vidět, jo. Je to všechno jenom tak pospojované na hrubo, aby jsme viděli, jak to vyjde, potom se to dodělá příští týden. Tak. Tady je tak všecko na téhle straně, takže teďka to vypadá takhle. Jo, v podstatě stejně jak minule, akorát je tam teda složená spojka, je tam nějaký světlo, tachometr, zapojený lanka jsou, jo, třeba plyn už funguje normálně. Jo, a tak. Takže to by bylo dneska všecko, já se s váma loučím. Mějte se, smějte se, vydržte do příštího týdne a příští týden to složíme. Finálně a snad to i nakopneme. Takže zdarec.